A ty tam letíš blbě, vole, kámo. Proč měl na tebe? Ne, jasně, ne, jasně, ne, já to vidím. Kam jdou na budky, nebo ne? Ne, na budky ne, na ten můj barák šetří. Jo, ty jsi tady, aha. Jo, bacháš v tom baráku. Úplně vidím, jak bych šel předtím na budky a mu probíšel sem, vole. Nebo jak bych šel na barák a mu probíšel sem. Na baráku. Bachá po mně. Nebo jestli to bylo po tobě. No to je jedno, to byla. Kámo, já jsem full už, vole. Já vůbec. Včetně Berila, vole. Vesta, helma, vole, všechno mám. Já nemám vestu, helmu právě. VSS mám, vole, všechno. Tady ten barák vedle vypadá, že je clear. Počkej, dávám si boosty. Nebyl tam? Ne. Běží někam. Za tím barákem. Pikuje to furt? Insta. za tím barákem. Jo. Pěkně. VSS dostal. No ještě tady ty vedle. Ty nevím, jestli jsou dva nebo jeden. Tak je tam od tam teď dostat. Jestli tam ještě jsou vůbec. Mě nevyskočili nikde za zeď a neubešli. To se klidně mohlo stát. To je totiž taktika, vole, kterou už tě neznáme, že jo? Na střeše, těch záchodů. Jo, vidím ho, vidím ho, vidím ho. Těbo už ho nevidím. Zezadu tam vylezl, no. Tak co, je zvenku nebo zevnitř? Insta. Pěkně. Debil. Něco se mi jede. Rychle loot. Ne. Stojí na místě. Oni nás doběhnou. Možná ho vysadil jednoho, jo? Že on tak divně zastavil, možná ho jednoho vysadil. Asi jedu, ne? Tři hity má. Záda, od tebe někde, bacha. Jsem za kamenem. Počkej, oni tě půjdu rašnout? A počkáme, jestli půjdou. Oni asi mě neuvidějí z té skály, po kterých jsem střílel. Ne, to já ho vyndám. Ty pičo, vždycky vole to vybíhají, vole, teď se na to vysrali. Běžím za tebou. Jsi v zóně, ne? Jsem, ale kámo na kopci jsou tady. Úplně mají čistý výhled, jestli tě uvidí, tak musíš se hodit smoke na mě. Jo. Střílí po tebe? Jo. No, ty zvrchu z toho kopce. To byl dobrý rip, no. Jsou ti, co tě zabili, asi jdu na ně počkat. Ale už jsou tady. On už to přeběh taky. Ale musí pořád, no nemusí, sem. Musí. Nemusí. Jo, před tebou. Taky. Normálně do scoutu asi naklal. Dva jsou nahoře určitě, to jsou dvě tlumený. Tamhle běží dole. Počkej, se zastaví. Na jistotu. On o tobě neví. Oni střílí po něm. Jo, on se zastaví. On je v zóně, on se... Ne, zase není v zóně. Je v zóně. Je. A má i další, věc. No, už jsem si říkal. Tak, teď přijde Twitch Arrakis. Zase Turek. Já se ho podívat. Na koho jedna, teďka? Jedna V1. Když ho nezvedne. Jo, jedna V1. A pořád musí sezónu, on sem přijde třeba.
Uvidíme, co další zónička. Ne. Dobrá, dolů, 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 dobrá. Jo, ona je dolů. Zabila zóna, jedna ve jedna, ticho, nedupej ho. On tě bude hledat dolů. Sem přiběhne. A tě nevidíš zprava někde, bach. On bude hledat cestu dolů, pak ho zabiješ, jestli nahytuje. Ne, on už je dole. Ne. Srdaně, srdaně, nemusíš fajdit. Pěkně. Jsem pověděl, to bys mohl dát. To víš. A mu pro to dal. Ne, ne asi. Tak. Já mám krásný první místo a jeden kill. Já 5 killů a first class. Tak tohle byla tvoje hra, no. Kreznic, přežili jsme Kreznic.